Čau! Pondělí 4. července. Tři čtvrtě na sedm. A my jdeme na další brusku. Teď jsme dodělali tu 125. A Níčko se koukneme na tu naší 150. Pojďme si o ní něco říct. Já vám ji ukážu. Vy jste viděli tu označení. Ano, vidíte? Je to, já si to nepamatuju, já si to musím přečíst, jo? EBU 15B. Tak. To je 150 bruska, která má pár nevýhod. Vy jste viděli, že jsem opravoval, že jsem koupil tu 150 předtím. Ta 150 předtím je jakoby full, to je nabušená mašina a co má? Má elektroniku. Takže má tempomat, což znamená, že udržuje otáčky při zatížení. Má všechny ty ochrany proudový, tepelný, má tu bezpečnostní prvek proti zapnutí. To znamená, že když ji máte jako cvaknutou vypínačem a strčí do zásuvky, tak se nerozeběhne, což tohle nemá. Takže to je jako pěkný poctivý kus, navíc výkon 1600 W. Jo? A tahle ta, která vypadá vlastně úplně stejně, tak ta spoustu věcí nemá. Za prvý nemá vůbec žádnou elektroniku, takže veškerý ty ochrany, kraviny, tempomaty, nic. A jo, ještě jsem zapomněl na jednu věc. Támhle ta má aretaci. Aretaci hřídele. Což znamená, že tam jde povolit kotouč normálně. Ukážeme si to. Tady se mi to tady začíná zbarvovat do modra. Tady aretaci, jo? Tak. A tahle ta aretaci nemá. Jo? Aretace nula. Takže nevýhody téhletý brusky oproti támhletý je, že nemá aretaci, takže potřebujete klíč. Protože to povolujete takhle za tu hřídel, která je zbroušená z dvou stran. Nemá aretaci, má slabý výkon, má jenom 1000 W, myslím, nebo tak nějak, jestli si to dobře pamatuju. Kolik má? 1050. 1050 W. Takže oproti tamtý nemá aretaci, má o 550 W míň, protože tam je 1600, tahle tam má jenom 1050 a nemá elektroniku. Takže veškerý ty bezpečnostní prvky nic, ale to se dá zase samozřejmě jako považovat za výhodu, protože když tam elektroniku nemáte, tak se vám v každém případě nemůže posrat. Takže tohle je taková naprosto obyčejná bruska, která bohužel nemá ty dvě věci, které bych jako u brusky chtěl, a to je ten výkon a aretaci hřídele. Nebo převodovky, aretaci, převodovky říkejme, je to jedno, jak to nazveme. Nicméně já jsem ji koupil v tom balíku, jak jsem vám říkal, já jsem koupil ty tři makity, koupil jsem k tomu tohle. Ty čtyři mašiny mě stály 1500. V jakém stavu jsem to koupil a tak, to už si posuďte sami. Já jsem o tom mluvil ve videu s makitama, doufám, že už toho viděli, jestli ne, tak se budete muset podívat. A my teď jdeme opravit tohle. Tady u té jsem už říkal, ukazoval jsem to, že tady je mrtvá převodovka. Asi takhle mrtvá převodovka. Doufám, že to není úplně náhodou nějaká porucha, která se vyskytuje jenom u mě. A protože já jsem to nerozebíral a objednal jsem ty ozubený kolatý převodovky. Takže který na tuhletu brusku úplně náhodou vůbec nejsou drahý. Normálně ty převody stojí 1000, 1200, 1300 a tak. A tady na tu mě vyšly, myslím, na 5 kg jenom ty převody. Což je romantická cenovka. A jinak by to mělo být v cajku. Takže si to jdeme rozebrat. Ten motor běží. Takže to rozebereme, zase zkoukneme ložiska, kraviny a převody nás čeká. Tak jdem. Tak ukážeme si venkovní stav zblízka. Už jsme si řekli, že tohle je 150 na rexová bruska, kterou nikdo nechce vlastně, kvůli těm dvou nevýhodám. Blatník plný bordelu, to vyklepu a vyfoukáme si, je to tradičně tak jako hezky umazaný. Což pochopitelně není nic divného. Taky je to dost divně složený, někdo to měl rozebraný. Třeba tohle je z toho vytržený a tady na převodovce
nejsou dotažené šrouby. Navíc ten šroub tam nepatří, to není originál, takže ho tam někdo dal místo nějakého jiného, tenhle taky není utažený. Jo, jsou pod tím ještě tak jako divně daný pérovky. A tak, takže koukneme se na to. Já to nejdřív očistím, sundám blatník a tak, a pak se na to vrhneme. No, máme to rozebraný a vyfoukaný celý. Tady je pár problémků, třeba jako tady hezky napojený uhlík. Tady v tom místě je to jen tak jako jo, k sobě namotaný. Takže to je první věc. A ten hlavní problém, přesně jak jsem říkal, jo, já když něco nerozeberu a objednám díly, tak je tam pak nějaký naprosto záhadný nebo záhadná závada, takže takhle, takováhle je tam závada. Takhle točíte hřídelí a to zubený kolo se na tom otáčí a to musím ještě rozebrat. Koukneme se, co je tam za problém na tom. Fakt pěkný. Takže předpokládám, že bude oholená ta hřídel třeba nebo něco takový a budu se ještě objednat tu hřídel. No. Jinak to nevypadá úplně blbě. Celý jsem to vyfoukal, byl v tom nějaký stavební bordel, ale bylo vidět, že se s tím řezalo i železo dost. Rotor není špatný. Vidíte, že ten sběrač není ani projetej, takže buď je tam ten rotor už koupený novější nebo novej, nebo to makalo opravdu málo. Ale někdo to dělal, protože jsou hrozně namatlaný ložiska. Takže někdo už to dělal. Je převodovka. No, tam je zase úplně klasicky rozcákaná vazelína všude okolo a kola byly skoro suchý. Tak jako už to bývá u všech. Takže já teď rozeberu tohleto, vylisuju ložisko, zkusím sundat to kolo ozubený a uvidíme. No, takže jsme zjistili do zásadní věci. Ukážu vám to teď, řeknu, co vím a příště řeknu, co budu vědět víc. Tady je sice napsáno EBU 15B. Problém je to, že je tam převodovka z EBU 15S. A to je asi jediná převodovka, na kterou u Narexu nejdou sehnat už převody. Takže to mě někdo tak jako řekl bych lehce ojebal, ale my si s tím poradíme. Protože naše převody jsou zdraví, těm nic není. Problém je jenom na téhle hřídeli. Jak jsem říkal, tady to zubené kolo vypadá jako, že by tam mělo být nějaký čep nebo pero. Ale na té hřídeli není nic. Žádná díra, žádný pozůstatek, nic takového. Ale zjistil jsem, že tady na té straně má být ještě spousta podivných podložek podle rozkresu. Ale dál se o tom nic nevím. Nebudu to tady googlit v garáži. Takže já si k tomu dneska večer sednu a zjistím, co je potřeba k tomu, aby se to rozjelo. Jestliže by byl nějaký velký problém, tak já opravdu do té hřídele vyvrtám díru, natluču tam pero a bude to fungovat bez problémů. Takže řešení bychom měli. Takže tenhle rozbor v každém případě dáme dohromady. Mě jenom zajímá, jak v originále tam má držet to ozubený kolo na té hřídeli. To chci zjistit. Jestliže je to tady těma nějakýma podivnýma podložkama, takovýma kravinama, tak to bych dokoupil, ale myslím si, že to tím asi nebude, protože si nedu představit, jak by na kulatý hřídeli stádo podložek udělalo to, že se to nebude protáčet. Přitom tady těch podložek je asi 5, 6, ještě takový divný podložky. Ale jenom říkám, jenom to, co jsem viděl na rozkresu. Takže já předpokládám, že vzali slabý motor z 15Bčka a dali k tomu převodovku, ze kterou si nevěděli rady, dali to dohromady a řekli si, prodejme to. Takže tak. Takže je to kombinace toho nejhoršího, co v Odnorexu můžete v podobě uhlové brusky koupit. Slabý motor, převodovka bez aretace převodovky a ještě s převodama, který nejdou koupit.
Kdyby později byl nějaký problém s převodama, tak samozřejmě, že to nevyhodíme, ale pokusíme se to přestavět na novou převodovku. Nebo třeba bychom koupili celou tu novou hřídel s novýma převodama, jestliže by to bylo složitelné do tohohle karteru. To nevíme. To bychom samozřejmě zjistili. Aby jsme nemuseli kupovat celou převodovku, tak bychom koupili převody z hřídelí. Ale jak říkám, to je do budoucna, kdyby se nám tyhle převody posraly. A tyhle převody vypadají zatím velmi dobře, až na takový ten malý detail, že nefungují. Ložiska někdo strašně poctivě namazal. Jo, a proč tam nejde tohle nový ozubený kolo? No tak má to několik takových malých problémků, řekl bych. Za prvý, první problém je ten, že ta díra v té hřídeli je u toho nového úplně malá. Další problém je vejška samotného toho těla. No a taky jsou, taky ty zuby mají trošičku jiný úhel. Takže ano, kolo máme hezký, ozubený, ale nefunguje, nebude nám pasovat. Ale je to kolo na klasickou, na klasický 15Bčko, takže ho uživíme dokonce, jestli by nešlo tamhle do té naší druhé brusky časem, protože tam myslím, ne, tam má dobrý převody. Tak ono se něco naskytne, anebo protože jsem blázen, tak třeba ještě něco koupíme. Něco bez převodů třeba a tak. Ale můj park úhlových brusek se výrazně omodřil za poslední dobu, takže úplně nevím, jestli chci kupovat další brusky, protože tu máme už 1, 2, 3, 4, tohle je pátý narex, co tu mám. Já to můžu tady takhle otočit. Aha, nemůžu. Jo, můžu. To je pátý narex, takže tady vidíte 4 narexy. Jo, 225, to je ta 13-11, jednu to tu nejlepší 150, což znamená 1600 motor. A nebo 1602 motor a tempomaty elektroniky kraviny a pod tím leží ještě ta 230, která má taky elektroniky tempomaty kraviny a otáčecí madlo, to jsem vám ukazoval minule. No, takže tohle už je pátá bruska od Narexu, kterou jsem za poslední dobu koupil a plus tamhle máme ty tři makity. A o makitách ale se budeme bavit příště, protože to vám chci říct jedno takové krásné zjištění, které mě potěšilo v této době a v této republice. Takže o makitách si řekneme příště, já už na to dneska prdím, protože je 7:45 a já chci jít zase domů. Tak jako drze bych chtěl jít dneska domů dřív než v 10, v 11 a tak. No, takže s tímhle jsme moc nepohnuli, ale my jsme šikovní, my to jistě vyřešíme. A pak to budeme testovat. Tak jo, tak to je zase z tohoto videa zatím vše, ale pro vás, vy neodcházejte a nevypínejte své přijímače, protože vy pokračujete. Tak čau. No, pojďme si říct zase po nějaký době, ale vy to máte stejně v jednom videu, něco o našem Narexu EBU 15B, který ve skutečnosti není EBU 15B. Tadyhle jsou nakoupený nové věci, tadyhle jsou staré věci, chtěl jsem to nějakým způsobem přeskládat. Skrývá se tam pár drobných problémků, jako třeba ten, že to do sebe vůbec nepasuje. Kde je problém? Problém je ten, že to někdo složil z několika brusek, nebo minimálně ze dvou. EBU 15B je hezký, ale rotor není Bčkovej. 100% převody nejsou Bčkový, převodovka možná jo, ale je to ten starý typ v každém případě, bez toho retačního kolíku. A teď si řekneme rovnou napřímo, natvrdo, kde je ten zásadní problém. To je ten, že rotor a převody jsou S-kový. S-kovej rotor se odlišuje tím způsobem unášení pastorku, že on má takhle seříznutý
seříznutou tu kulatou hřídel ze dvou stran. A stejně tak vypadá i ten pastorek. Takže je to na ně nalisovaný. Ale je to tam daný takhle na ty dvě odfrézované plochy. Tady je k tomu ten původní originál převod. Tady je k tomu hřídel, která už není S-ková. Je to asi stará B-čková hřídel. Nevím, proč tam není S-ková. S-ková hřídel vypadala trochu jinak. Měla tady na konci nějaký závit. A to unášení nebylo zase dělané tím, že by to bylo nalisované, ale unášení bylo udělané přes nějaký pérový podložky a tak dále. Na konci byly dvě matky, nebo matka a kontramatka. Tím tam byl stažený ten, bo stažený to ozubený kolo. Pardon. Tahle řídila nejspíš starý Bčkový typ. S-kový převody mají jinou geometrii než ty dnešní převody, ty klasický Bčkový, co jsou tady na pravé straně. Taky to má jiný průměr. A aby to někdo složil, tak si vyrobil tady redukci. Ta se nalisuje na to se nalisuje to kolo. Jenomže to bohužel nefunguje, protože ten, kdo vysoustružil tu redukci, tak ji udělal moc malou. Takže tak, jak jsem to koupil, tak to kolo se na tom protáčelo celkem volně. Na této trubce. Takže původně, proto tam jsou díry, původně jsem si říkal, že tam dám takový ten pérový kolík do toho natluču a bude. Jo, že tady to má taky díry a tyhle ty díry jsem já nevrtal. V tom zubeném kole ty díry byly už. Já jsem převrtal pouze tohle, já totiž původně jsem si nevšiml, že je tady na ta redukce na tom. Ona tam byla tak pěkně namačkaná, že to vypadalo, že to je, že ta hřídel má takovýhle průměr. Pak jsem zjistil, že to jde stáhnout, tak jsem to dost pracně stáhnul, protože to bylo samozřejmě nalisované než tady na konci, ale povedlo se mi to stáhnout. Plus je tady, jako u těch starých rozbrusů, udělaná tahle ta aretace toho ložiska z této strany, se to vlastně šroubuje tady zvenku. U dnešních rozbrusů se to šroubuje z téhle strany a není tam žádná podložka, jenom těma hlavama těch šroubů se tam zaaretuje to ložisko, co tam má být. No a jaký jsou rozdíly s těmahle dílama, které jsou koupený jako Bčkový na EBU 15B přímo. Tak hlavní rozdíl je ta hřídel. Jo, ta má trošku jiný rozměry, hlavně tady ta stará hřídel byla dělaná na takovýhle pěkný kuličkový ložisko, než to dnešní hřídel je na jehlový ložisko, protože je to takhle širší nebo delší je to. Jinak ta hřídel je, zbytek těch průměrů těch hřídele jsou stejný. A tady je převod, ten novej. Problémem je, že ty převody nejdou nějak zkombinovat, protože mají úplně jinou geometrii zubů. Takže to do sebe nejde přendat. Tady jsem koupil tu převodovku k tomu. A vlastně nevím, co s tím. Tady je koupený aretační kolík a takhle krávoviny, kde jsem koupil. To je ještě tady z té strany si šroubuje, to drží ložisko, vlastně ložisko rotoru, protože ten původní plech vám ukážu, ten byl hrozně zničený, strašně zmačkaný, ještě prasklej, jo, takhle zmuchlaný, zvohybaný. Tady je prasklina ještě, tady, no, je tohle je skoro ulomený, že ten jsem koupil nový, 10 korun. No a já jsem si říkal, že když už jsem to koupil, tu převodovku, tak to přece nesložím do té staré převodovky zase, abych zase neměl ten aretační kolík, který mě zoufale štve. Ty převodovky jsou rozměrově stejný, akorát, že
Tahle převodovka nová je hlubší kvůli tomu ložisku. Jinak zbytek rozměrů sedí nahoře stejný výko, tady to pasuje taky na stejný futrál toho motoru. Ale no, co teď s tím? Já tam nemůžu přehodit převody, protože tady mám S-kový rotor, který má atypický unášení toho pastorku. Pardon, navíc ten rotor je nejspíš převíjený někým, protože tadyhle ty zářezy, to je vyvážení toho rotoru, a tady jsou udělaný od někoho zářezy nějakým rozbrusem. Jo, tak bych řekl, že to je, jak to někdo převíjel, tak to vyvažoval, nebo převyvažoval. No, takže to někdo převinul, neznáme výkon. Tady ten stator, co tady je, ten je tam blbě uchycený, ten se povotočil. Dokonce, ten je tam povotočený. No, jinak motor jako funkční, ten rotor s tím statorem je funkční, protože kdyby nebyl, tak já objednám rotor a už bych neřešil, že jo, tyhle věci. Měl bych tam rotor, takže bych tam dal už nový převody, kraviny, hovadiny, měl bych to složený. Bylo by to, ale když budu kupovat rotor, tak to je zase nevím kolik, už nevím kolik stojí, jestli litr 15, já už si to nepamatuju. No a to už bych se dostal na cenu, že už by se mi to jako výrazně nevyplatilo. Už s tou převodovkou je to tak jako velmi na hraně. Takže co s tím teď, nevím, asi uděláme hroznou prasárnu, aby to fungovalo tak, jak to je. Vememe novou hřídel, starou zahodíme, nový převody zahodíme, myslím do krabice, nebo nový tu starou hřídel hodíme, aby se to hodilo. Použijeme starý převody, použijeme tuhle redukci, kterou někdo udělal. Nejspíš to nalisujeme do toho ozubeného kola, zavaříme to a pak to celý jako jeden kus s tím ozubeným kolem nalisujeme na tu hřídel. Já vím, že to je hnus, ale já už ty převody pak stejně, ty převody už koupit nejdou, tyhle S-kový, už to potřeba nebudu, takže buď až se sjedou převody, nebo až schoří ten rotor po nějakém čase, tak stejně to budu muset koupit jiný a už nebo nový a už jiný, už budu muset koupit Bčkový normální, že tohle už koupit nejde. Takže pak už si tady koupím novou tuhletu hřídel, ta stojí pár korun, ta stojí si 200 nebo kolik, 200 pade, nevím, a složím z toho už normální Bčko. Ale teď z toho musím složit takového mutanta, abych nemusel teď koupovat nový rotor. Tudíž tam nalisuju tohle na to, nebo nalisuju to do toho ozubu, zaboduju to, zabrousím to, aby mi to tam drželo a pak to nalisuju na tu hřídel. Když to nebude držet, tak já to k té hřídli normálně přivařím. Sedu na to, prostě to k tomu přivařím, nazdar, ono to vydrží. Tady je problém ten, že je vlastně to hlavní ložisko, to tam nám dáte tady z té strany, do toho ložiska. Jo, to ložisko zavřete tímhle. Takhle, tak. Teď to tady musíte zašroubovat těma dvouma šroubkama a až potom tam právě nalisovat to kolo ozubený, až když to máte takhle zavřený. Takže už se tady nedostanete nikam, abyste sem dali tu pérovou závlačku nebo to pero, abyste ho tam zastrčili, kdybych tady povrtla skrz tu hřídel díru, to už nejde. Takže já tohle svařím k sobě, pak to tam nalisuju a když to držet nebude, tak já to tady prostě zevnitř nebo zabuduju tý řídeli. A nazdaj. Ještě jedna věc, ještě jeden problém, jak pochopitelně, to není dost problémů ještě. Jak je tady ta aretace, tak tady na to nejsou díry, že jo. Jako jsou tady. Tady jsou díry přesně na ten aretační kolík udělaný. Ale tady nejsou. Tady jsou nějaký jiný díry. Tyhle ty díry jsou asi ty, které byly používané k unášení vlastně toho ozubeného kola, nebo k unášení toho ty řídele. Ty původní, protože tady byly ty velké podložky pérový a takové kraviny. Já jsem to naživo nikdy neviděl, já jsem to viděl jenom z rozkresu, jak to vypadalo v originále to S-ko. Takže já budu muset, čtyři nepotřebuju, ale tady z těch původních děr já tady budu muset takhle buď vyvrtat, anebo to takhle proříznu kousek, abych tam měl jakoby nějaký aretační díry, aby se to dalo, abych tam ten aretační kolík vůbec měl k něčemu. Takže je s tím zoufalý sraní, práce, nejjednodušší by to bylo vyhodit a vysadat se na to, ale znáte mě,
takže já to nějakým způsobem dám dohromady, ale prostě bude to zavařený nejspíš natvrdo a až se tam něco posere, tak rozeberu převodovku, tady tu řídel uříznu, vytáhnu to a koupím novou řídel, nový rotor a bude. Vlastně nic jiného na tom nezničím tím svařováním, než zničím řídel asi za 200 pade, tuhle redukci, kterou někdo vyráběl a ozubený kolo, který už nemá žádnou hodnotu, protože stejně nejde koupit. No a to dneska dělat nebudu, to budu dělat někde jinde, mě to nebaví. S tím seru už takovou dobu, no. Vždycky se úplně nezadaří, vždycky to není úplně podle představ. No nicméně ty makity jsme dohromady dali, takže... A ty se vyplatili, tohle už je horší, ale dáme to dohromady, přece to nevyhodíme, ne? Takže... Takže toť plány. Toť plány. Já tady samozřejmě mám tu svářečku, já ji mám na té druhé dílně. Takže já to zkusím pak složit. Jestli se to bude protáčet, tak to normálně zavařím. A poprdeli. No tak, makita zase za chvíli. Teda, narek zase za chvíli. Teda pro vás hned. Tak, pátek 29. července. Já jsem zase tady... lehce pokročil v týhletý velmi komplikovaný složenině brusky a taky už dost předražený brusky. Mě zajímala jedna věc a to, když složím převody, jestli mi na sebe budou pasovat zuby, když tam dám jinou převodovku. Ty pasujou, ku podivu, takže jsem tady dal už jehlový ložisko. Tohle mám složený, zatím tam nemám tenhle ten kroužek, který tam fixuje ložisko, to vyřešíme později a sedí mi to na sebe ty zuby, takže vejškově je to stejný naštěstí. A já teď musím vyřešit dva problémy a to, že tady to redukční trubku, která mi tady kouká, ono to takhle normálně jde složit, ale už se tam nevejde ten aretační kolík, protože ten má na konci ségrovku, takže to tady vadí už ta trubka. Tady to musím rozebrat a zkrátit jí, aby tady nečouhala. Zároveň to bude přesně místo, kde bych to svařil, protože zatím se to tváří, že nalisovaný to drží, ale úplně to není nalisovaný tak, jak by to mělo být. Prostě nedrží to tolik, asi jak by to v originále drželo. Takže já ji zkusím provozovat takhle jenom s nalisovaným kolem, když to fungovat nebude, tak já už budu mít uříznutou tu trubku, takže v tom místě to přesně naboduju a bude to tam asi navždy. Pak to prostě jenom uříznu, když si něco posere. A druhý problém je, který musím vyřešit, a to je důvod, proč mám to kolo vevnitř modrý, je, že přesně ten modrý kroužek v tom fialovém začmárání je to místo, kde se otírá ten aretační kolík, takže tam já musím udělat otvory. Taky jsem s hrůzou zjistil, že tenhle eskový rotor jde pořád koupit. A za to úplně zmizely z e-shopu rotory háčkový, G-čkový, B-čkový, prostě nejsou, prostě ty rotory nejsou. Došly asi předevčírem došla celostátní zásoba rotorů na B-čkový, H-čkový, G-čkový starý brusky. Prostě nejsou. Ale tenhle rotor jde pořád koupit. Akorát, že už k tomu neseženete ty převody. Tyhle ty převody už k tomu jsou nesehnatelné, stejně jako všechny ty věci, co to dřív, ta aretace toho ozubeného kola, která tady dřív byla na nějakým, přes nějaký matky závity, pérový podložky a takové kraviny, to taky nedokoupit. Takže takový jako rotor je k ničemu, když k tomu stejně nejsou třeba převody, které se taky časem zničejí. No, takže nakonec jsem to vyřešil takhle. Protože ta redukční trubka na tu hřídel se lisuje jako velmi těžce. Ta tam drží. Problém je, že nedrží to ozubené kolo na té redukční trubce. Takže jsem to vyřešil takhle. Provrtal jsem tam díry do toho, naklep jsem tam ty pérové kolíky, teď je tady zaříznu, a bude to lisovatelný takhle v kuse, což znamená, že já tam můžu dát normálně tohleto, takhle to tam patří, a potom tam nalisovat
to zubené kolo. Což by mělo být řešený. Já se jenom bojím jedné věci, že při té rotaci ty kolíky budou mít tendenci z toho vypadnout, ale snad ne, nakleplí tam jsou dost. Takže no, uvidíme, já to teď zaříznu. A pak je další problém, že tohle kolo je také zase nevrtatelné, naprosto, naprosto nevrtatelný. No, takže. Takhle to je hotový, já jsem ještě dovnitř. Jsem ještě dovnitř nacpal tam vlastně tohleto pero naražený a do toho jsem ještě narval 2 mm pero, takže jsou dvě v sobě. Takhle. Zaříznutý, zabroušený, takže otázka je, jestli se to unese, jestli to odsaď nevystřelí. A stejně tak je otázka, jestli se to potom neprotočí na téhle hřídeli. Protože jestli se to protočí na téhle hřídeli, tak já to prostě zavařím. Tak jak jsem říkal, a nazdar. Takže teď nezbývá, než to smontovat. Tohle sem, teď tady přišroubu ty dva šrouby tady z té strany a pak tam nalisujeme tuhle tu krávovinu. Tady je to prořezaný, jak jsem říkal, dělal jsem to jenom, vím, že to není krásný, mně se to taky nelíbí, ale ručně to prostě moc přesně neuděláte, je to jenom přímou fréskou malou, jako je Dremel vlastně, tak něčím podobným jsem to vybrušoval. Kolik mi tam pasuje, chápu, že to asi nebude úplně vyvážený, ale s tím já už nic stejně neudělám. Tak jo, tak já si tady vysypu šrouby z celý té brusky. No, co k tomu říct, hruza. Já už jsem tam dal tu aretaci toho ložiska. Tady to je ten plech s těma třema dírama. Ten starý prasklej, tak jsem tam dal ten novej, co jsem objednal, ale musel jsem tam dát ještě redukční podložku, protože jinak mi už vrtule drhla právě o ten plech. Takže tam přišla milimetr silná podložka z naší sady vymezovacích podložek. Milimetr tlustá, průměr si nepamatuju, nebo to přesně na tu hřídel toho rotoru. Ten milimetr tam vychází úplně přesně. A teď, už tady mám i ten difuzor a tady jsem si jedním šroubem chytil už to madlo, pak jsem si tady srovnal kabely a tak. Srovnal jsem v tom ten stator, co byl povotočený a teď to stačí sešroubovat. Tady v té brusce se chytá stator opravdu jen na jeden šroub. A jestli tohle bude fungovat, tak to bude zázrak. Složený ze třech brusek, úplně jiných. Sice to bude znamenat stagnaci pro lidstvo, ale obrovský skok pro těch kanál. Takže tady mi zbývají 4 vruty na sešroubování tohohle. Sem dám plásnu madlo, pak to zapatláme akorát vazelínou. Tu segrovku tady, na ten aretační, kolik jsem si musel vyrobit. Našel jsem na jednu takovou podivnou jako segrovku, tak jsem si tu navohybal, zaříz a pak ji tam dostat, je ta největší dřina, protože ze spoda si to musíte držet proti té pružině a pak to tam narvat na to, takže doufám, že to neupadne, utažený je to dost, sedí to tam, takže to by nemělo dělat nic hroznýho. No, co víc k tomu říct, bude to zázrak. Jestli tohle bude chodit. No tak teoreticky už tam není. No jako konec konců, co by se mohlo pokazit, že jo? Ha! Pravíš brusku, tě to na Rex, ne? Díly všude jsou, se rozdávají k rohlíkům, díly na Rex. Co složíš, ne? No, ty vole. A kde jdem pokračovat? We'll be right back.
hotová, dokonce to funguje, takže co jsme museli předělat? Uhlíky jsme museli přistřihnout, já nevím, jestli se to postřehli. Tohle to je starý uhlík z toho, který mu nic není, ale ten druhý byl zničený, ten se utrh, to lanko, takže jsem tam dával nový. Problém je, že ten plech, ten kontaktní plech, má ke dvě nožičky. Jo, ale tam je místo jenom na jednu. Když tam budete chtít dát druhou, tak ji budete muset strčit do té dutiny k té pružině. Tím tam tu pružinu zmuchláte a bude to mít pokaždý, když to předěláte, nebo prostě to bude mít divný přítlak. Jiný, než by to mělo mít. Takže já jsem tu jednu nožičku vždycky ustřih, na tu druhou je tam přesně místo, aby se tam zastrčila. Takže to jsme museli přistřihnout. Potom jsem zapomněl, že v té nové převodovce nejsou udělané závity. Tam se musí dělat závity, jak ty tři tady z té strany na přišroubování toho plechu, co drží to ložisko, tak tady ze zhora ty čtyři na to výko té převodovky. Jo, tam nejsou udělané závity, takže musíte M4 závitníkem tam projet závity. Ale jinak krása, nádhera, ještě mě teda vlastně zase, na to jsem úplně zapomněl, že ty víčka těch uhlíků nejsou zaměnitelný, ono je každý jiný, co je zážitek. Takže jinak máme hotovo, tady jsme našli v zásobách slušnou matku, tady jsem dal tu novou unášecí podložku, Fungelnagel, když už máme novou řídel a je to. Opravdu to technika někdy zoufalství. Tak už to přestalo být rozmatlaný, takže si můžeme ukázat. V konce bych řekl, že i převodovka má takový nějaký rozumný zvuk, použitelný. Máme retační kolík. On je trošku víc utopený, než by měl být, ale funguje nám to. Takže žádný klíč nemusíme zde zasouvat podivně a tak dále. Vyšlo to na nekřesťanský peníze, ani to nechci počítat, protože ten karter té převodovky a hřídel a tohle všechno a to jsem vlastně do toho objednal ještě ty převody nový, které jsme tady zůstaly, takže ty ani počítat nebudeme a tak dále. No, cenovka to není hezká, nicméně ano, máme rozbrus 150, EBU 15B, která ve skutečnosti není EBU 15B. No tak jo, to zase příště u nějakého prudkého problémku. A abyste další prudký problémek mohli sledovat, potřebujete si tam zamáčknout odběr, takže to polajkujte, osrdíčkujte, na to si zase pletu, a klidně komentář, pojďte mi, jo, a toho zvonečka, jo, a zvonečka, jo, tak zase příště, pa.